Následující záběry jsou doplněny podporou pro neslyšící a nedoslýchavé osoby. Dnes jsme pokračovali v tradici rozsvěcení vánočního stromečku, již se tady konala několikrát a já jsem tady velice ráda, že jsme se v letošním roce sešli v daleko hojnějším počtu. Navíc tady máme ještě takový předvánoční jarmark, kdy vlastně řada těch výrobků, které tam jsou nabízeny, tak jdou vlastně na podporu mateřské školy a také střední školy chovu koní v Kladrubech. Kromě podpory škol, tak tady můžeme podpořit vlastně tím, že si nakoupíme také výrobky z chráněné dílny, z přelouček. 27. listopad 2015 byl dnem tradičního slavnostního rozsvícení vánočního stromu v Kladrubech nad Labem. Zahájení se ujala starostka obce Lenka Gotthardová, která přivítala všechny příchozí. První vystoupení patřilo těm nejmenším z místní mateřské školy pod vedením paní ředitelky Marcely Ženaté. Hej, hej, koleda, natahuje na ní krk, hej, hej, koleda. Za oknem se vločky honí, zvonky velce tiše zvoní a stromečky v celé zemi sladce voní Vánocemi. Vánoční stromeček zavonil pokojem, maminka u stolu jablíčko rozkroj. A když ho rozkroji, uvidím hvězdičku, co byla schovaná červeném jablíčku. Kouzelný zvoneček brzy nám zacinká, rozsvítí stromeček, zbývá jen chvilinka. Koleda, koleda, Štěpáne, co to neseš, Vrtáne? Nesu, nesu koledu, upadl si na ledu. Hvězdička stříbrná, jehličím zavoní v zavřeném pokoji, zvoneček zazvoní. Oj, ty škedlivé čele, ty tajemný svátky, to řeknu rovného, nechceš na památku. Na bez pán naplnil sliby své zajisté, Kristus se narodil z matičky přečisté. Po vystoupení mateřské školky měli diváci další možnost poslechnout si písničky v podání Adámka Heteše. Přicházím koledovat, co umím o Kristu prospěvovat, že se narodil ve tlémě v chlívě si zvěstovat. Chudý je, nahý je, trpí zimu. Kdybych měl, co bych chtěl, dal bych jemu. Taky bych chtěla za zastupitelstvo obce Kladruby nad Labem velice poděkovat. Jménem zastupitelstva paní starostka poděkovala všem lidem, firmám a organizacím, které se po celý rok podílí na běhu všech čtyř obcí. Kdo je aktivní, kdo chodí na brigády, kdo se zúčastňuje kulturních akcí, kdo pomáhá s různými akcemi. Takže to opravdu vám patří veliký dík. Také bych chtěla poděkovat hasičům, kteří jsou aktivní a kteří při řadě letošních zásahů opravdu velmi intenzivně zasahovali. Ten letošní rok byl nesmírně suchý, takže měli mnoho výjezdů, ale všechny dopadly dobře, takže hasičům také patří velké poděkování. No a chtěla bych poděkovat za spolupráci jak vám, jednotlivým občanům, tak i organizacím, které tady jsou. To znamená třeba i střední škole, chovu koní a jezdectví. Chtěla bych poděkovat také Národnímu hřebčínu Kladruby nad Labem za spolupráci firmě Vasury, také třeba firmě pan Kárník nebo pan Kulhánek a řadě dalších, která bych teda na někoho zapomněla, ale opravdu je s vámi spolupráce velice příjemná a nesmírně z toho vážíme, že můžeme všichni takhle hezky dohromady spolupracovat. Takže děkuji také zastupitelům, kteří se aktivně účastní řady akcí a kteří vlastně se starají o to, aby ten chod obce fungoval. Také bych ještě chtěla poděkovat paní Kovochové, protože ta se zase stará o veškerou administrativu. Chtěla bych poděkovat panu Pokornému a jeho týmu, panu Liborovi Košatkovi a paní Gábince, kteří taky tady teda se snaží pečovat. Rozsvícení stromu přijel podpořit i sbor Českobratrské církve evangelické z nedaleké Trnávky s panem farářem Milošem Hybnerem. Jako je vzdělání, láska,
důvěra mezi lidmi, zatímco tma bývá symbolem jaksi takových těch negativních emocí a sil, závisti, nenávisti, násilí, fanatismu, prostě takový lidský tvrdosti. Vánoce jsou svátky, kdy přichází světlo do tmy, takže slavíme advent v době, kdy je, vlastně bude nejdelší noc a nejkratší den a na člověka padá taková ta podzimní nostalgie a ti lidé si mají být blíže. O Vánocích mají se sejít rodiny kolem jednoho stolu, případně lidé, kteří se mají rádi, a jak si nechme ty negativní emoce zase po Vánocích a jak si, aby nám nekazili tu sváteční pohodu a sváteční klid. Celý večer proběhl v klidném adventním duchu a my vám přejeme krásné prožití svátků vánočních a úspěšný vstup do nového roku.